Další video od Janka. Kluci z Prahy a šmelení v Práglu. V okrádání turistů. Což je asi to nejhorší, co vůbec si dovedu představit v rámci právě turistického ruchu a podobně. Prostě v okrádání turistů. Ať jsou to taxikáři, měniči peněz, zlodějíčci, fejkový potraviny jako Prague Chocolate a podobně, tak pojďme na to. I hospody, dámy a pánové. Čau, jsme kluci z Prahy. Jinak na Janka samozřejmě máte jak odkaz na jeho kanál, tak odkaz na tohleto video dole v popisku pod videem. Janku, díky moc. A nedávno jsme natočili video v jedné restauraci, která šmelí turisty a vypadalo to nějak takhle. A nejdám se na někde. To je úlet, tyjo. Jídelníčky bez cen. Já to vím, ty bloger. Já nejsem bloger. Ne, bloger. Jsi more, jsi bloger. Já tebe vím, bloger. Tak budeš do prdži, jo, sudě, Tak dobře. Seber se a zmizni, vocák. Tyjo, dobrý přízvuk. Čech jak poleno. Vyhrocený. Poté, co jsme video zveřejnili, nám ale přišla tahle zpráva a ta informace v ní je pro mě něco neuvěřitelného a nevěřím, že se to v té restauraci děje, proto to musíme ověřit. Bohužel, jak víte, tak já jsem absolutní superstar celebrita mezi lidmi, kteří podvádějí turisty. Já se Jankovi občas divím, já jsem dnesky strašně překvapený, že Janek nemá strach. On má buď to za partnera velmi dobrou pojišťovnu, anebo postrádá pod sebe záchovy občas. Tyjo, do čeho on se pustil fakt jako hodně o strach tohle z toto. Takže by mě hned poznali, proto Honzík se opět po čase převlíkl za turistu a půjde tam inkognito, tentokrát hraješ Itala? Si, buongiorno. Úplně největší typický Ital, ale jo, asi bych mu to zbaštil. Tak máš. To nevím, jestli víte. A Honzík, kde vyzkoušete si to, co jsme našli ve zprávě, je pravda. Enjoy, buddy. Kouká, po čem kouká, tady nic není. Tolik schodů, jo, no tak to ne. Schody, to tě ničí prostě. Hey. Sorry. Maybe beer, Aperol? Yeah, beer? Yes. Sounds amazing. Okay, thank you. Sorry, too many stairs. Big? Thank you. Co vás zajímá, protože to video natáčíme teď, tak ten důvod je, že jsme nedávno viděli, jak se zavřela restaurace kvůli tomu, že tam byla nějaká špatná hygiena. My když jsme ten post viděli, jak jsme říkali, hej sakra, musíme jít na to, že tu... To byl dobrý humáč, tyjo, fuj. Do restauraci, než nám ji taky zavřou. Excuse me, what size of beer do you have? Little. That's little? That's little. Yeah, because this is... What? I didn't expect... That's normal. That's normal? No. Nah. Okay. Tady v Čeky, ježiš, já jak nemám rád tenhle ten výraz Čekia. Ah. Jo, tak to Plzeň fakt není. Jenom abyste chápali, jak moc špatná tato restaurace je, tak už jednou byla v Potravinách na Pranýři, vypadá to v ní takhle, to je před pár lety. A my jsme v ní už tak jednou točila tam i dokonce, jestli tomu nebo ne, Emma Smetana, kterou vyvedli téměř v zubech. Nikdo s vámi mluvit nebude. Jsem majitelka a s váma absolutně nehodlám mluvit. Takže... Hej, jako, já to chápu. S váma nehodlám mluvit, jako nemusíš, ale proč ty lidi nevedou aspoň trošku legit business? To je... Já jsem totiž nedávno poslouchal pár lidí, kteří vykládali, jak je to v Česku hrozný. Já jsem říkal absolutně vůbec. V Česku je to fantastický. Málo kdo si uvědomuje, že to, co projde v Česku, by kdekoliv jinde na západě, Švédsko, Německo, Francie a tak dále, bylo v rámci podnikání na kriminál. Ať je to optimalizování daní, tak takovýhle crazy podniky, to by bylo dávno zavřený a byl by z toho průšvih jak noha a extrémní pokuty. Tady to všechno evidentně v klidu prochází. Takže jako rozhodně v Česku není špatně a myslím si, že se tady dá podnikat krásně, dobře, poctivě, ale evidentně ne každý to má úplně zapotřebí. Proto se tam na natáčení vždycky těšíme. Is it possible to charge my phone? Yes. A napil se? Kde sedí? Can I charge my phone? Yes, please. Thank you. Dej mi studenýho půl litřička. Se zvědavě, co do toho bude lít. Braňa z petky. To není možné.
OK, on si právě poslal SMSku a to, co jsme si mysleli, je pravda. Braňas z Petky. Hej, hej, ty brďo, ne. Tak já už vám trošku nastíním. Co? Plzeň půl litříček za 110, Braník litrovka 185. Počkej, ale on si dal jedno pivo, ne? Bylo napsané v té zprávě, kterou jsme dostali. Dostali jsme v ní informaci o tom, že tato restaurace, ve které jsme několikrát natáčeli, kde Honzík právě dostal své pivo, tak rozhodně neprodává pivo čepované, ani točené, ani z jakéhokoliv sudu, ale hezky z Petky. A já jsem tu informaci dostal nejen ve zprávě, pár lidí mi to i říkalo, ve více zprávách jsem ji dostal a říkali jsme si, hej, to musíme ověřit. A představa, že bychom natočili záběr, jak někdo leje braňase z Petky do tupláku, no to se nám nikdy nemůže podařit. A ejhle? OK. Prosím. Excuse me, where's the toilet? This side. Toilet? Here. Thank you. Na to nefikaně. Ty brďo, no to ne. Že počkej, on si dal pulčík a ještě jako tuplák, nebo ho tam prostě jako kompletně natáhli? Jde v Praze. I'm a journalist and I filmed something about it. May I ask you, how was the experience? We had just only a beer. Only beer? And it what kind big. Of beer? You? It was the large beer? Yeah. Was it draft? Yeah. Uh-huh. Was it Pilsner nice. Beer? Was it nice? It was nice, yeah. Uh-huh. How much did you pay for it? 250. Uh-huh. And what if I told you that the beer was actually poured from a plastic bottle? Oh, really? That's why we're filming it. Yeah, it's not my surprise because it's this area, so. Yeah. Hey, ty brďo. Já se nestíhám dívat. Jako víš co, hele, kolik stojí ten bráník v tom litru? Pade? To je vejvar jak noha, to je hrozný. Ne, zaplatil za to, abych to mohl dát do nějakého muzea, tohle se to jmenuje, jako, že to je fakt. Hello, you have tab beer? Beer, yes, yeah. We have. And you have Pilsner tab beer? Yes. Okay. Thank you. Kluci z Prahy. Jo, vy nás znáte, kluci z Prahy, to je super, já jsem Jarek, dobrý den. To je dívala na YouTube. Jo, to je super, jsme právě tady, protože... Je docela blbý, že ho má takhle s profláklou tvář, tyjo. Ty vado. Vy máte čepovanou pozadí tady. Čepovanou, no jo. Fakt? Vy máte čepovanou, jo? Vážně? Tak chcete? Po litru? Čepovaný Plzně? No to si dám klidně. To víš, tak to nabralo nečekaný twist. Možná chcete něco chybu? Jasně, podívám se, děkuju. Vy máte i menu s cenama, jo teda? No, samozřejmě. Že tohle je bez cen, jasně. Já nevím, jestli mi buší srdce nervozitou nebo vzrušením. A to máte? Nemáte to čepovanou. Tyjo, bum, a ona se ještě proflákne, tyjo. Jenom v Plechovce máte, aha, tak to si nedám. A jaký máte jiný piva? Tmavej koza. Tmavej koza, a ten je čepovaný? Aha, takže vy máte jenom z Plechovky pivo. Jo, tak to si nedám asi. A tak to si nic nedám. Hej, ale správně by ti to měli přece v té Plechovce doníst, před tebou loupnout, nalít a tady máš, ne? Když už se teda jako čepujou v tomhle tom. Já si je nedovedu si představit, že takhle to nesou toho litrovýho bráníka a dolejvej si, kámo, dolejvej si. Ale teda toto je fakt marný. Toto je hrozně zlý. A můžu se ptat, já jsem slyšel, že vy tady lejete pivo jako z plastových lahví. To není pravda. Fakt, jo? Jestli. Tak jo. A mohl bych se zeptat... Ježiš, to by bylo vtipný tady dole v chatu, jo? To by byl úplně největší nářez, hlavně ti turisti by z toho byli vyjevení. Ale tak zase, hele, jako kdyby platili adekvátně, to znamená, že řekněme, že ten bráník stojí pajdu, tak kdyby si měl zaplatit za ten tuplák, za tu litrovku plastovou, kdyby si měl zaplatit, řekněme, kilčo, ať je tam nějaká přirážka, 100% rabatek, tak by to bylo jako docela OK, si myslím, ale 185 korun, ty vado. A paní Procházková, aby si se mnou popovídala? Není tady paní Procházková. Jestli. Ona tady není stejně jako, že nelejete to pivo z těch PET lahví, nebo tady... se snažím zorientovat v tom. Hej, on je takovej nenápadný. Já se v tom snažím jako zorientovat, víš, jako what's go, která vlastně bije, ty. A chtěl bych si objednat paní Procházkou. Já si objednávat nebudu, já tady jenom tak prudím, víš co. Paní Procházka bude tady až večer. Tak večer, kolem 7 hodiny, tak já počkám, děkuju. Mně to je strašně trapný, fakt se na mě nezlobte.
A já bych si nikdy nedovolil říct, že naléváte pivo z PET lahve. Jo? Já vás rozumím. Jo? Kdyby mi to neřeklo víc lidí a následně to tady neviděl můj kolega. Aha, tak rozumím. Jo? Takže moje otázka je, jestli takhle to děláte normálně? No to není, nemám. Není to pravda. Není to pravda, neděláte to prostě, jo? Dobře. Dobrý. Nejhorší na tom je ale, že tohle ten podnik nezrujnuje. Že to nebude varovat ty lidi, a já vám přeju dobrý večer, čau, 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 že to nebude varovat ty lidi, aby tam nešli. Jo? Bude to varovat pár turistů, ale upřímně... Ten dopad, jako v rámci Čechů, jasně, ti tam nepáchnou, problém je, že tam furt budou lozit turisti. Dobrý den, mohl bych se vás zeptat, měla byste vteřinku na mě? Já se jmenuji Janek Rubeš, já myslím, že už jsme spolu jednou telefonovali. Jo, to já asi nepotřebuju, paní Procházko, mám se s ní problém. Dobrý den, jako ta vaše restaurace je turistická past. Ale já nevím, proč si to všichni myslí, já fakt nevím. Já nevím, proč si to ještě řekne všichni, chápeš to? Kdyby řekla, já nevím, proč si to myslíte, tady si nikdo nestěžuje, OK, ale ona řekne, já nevím, proč si to všichni myslej, tyjo. Já jsem Janek, dobrý den. Já tady mám mikrofon, to je jasný. Můžu se vás zeptat, my jsme, paní Procházková, můžu se zeptat, my jsme, vy děláte, že nemluvíte? Přijde vám to jako řešení? Počkej. Paní Procházková, nechci z ničeho osočovat, ale poznám alkoholika na stohonu. Vy tady naléváte jako pivo z petek? Vy nám to napíšete? Já se jenom chci zeptat, mě zajímá, proč tady máte pípu Pilsner Urquell, ale naléváte pivo z petek braníka? Na tuhle otázku vám odpoví můj tiskový manažer, Fanta Kocouek. Ale přitom to by mohla být tak krásná hospůdka. Víš, the legit, tak ji máš non-stop nadspanou. Jo? Úplně totálně nadspanou. A absolutní banger. Jo? Kdyby jsi vedl legit a staral se o to jako o kvalitní biznis, tak i turisti ti tam budou lozit jak urvanit, jo? Všichni tady odešli a nechali tady jako otevřenou hospodu. Ty jsi s náma opravdu ne... Jak prostě z toho udělali samošku, to je úplně normálně tam vystaví štítek. Hele, obslužte se, pokladna je tady, prosím, plaťte přesné obnosy. Chápeš? Nepopovídat, mě to přišlo jako hrozně fér, že bychom si o tom mohli promluvit. Já vás nechci obvinit z toho, že tady naléváte pivo z petek, kdyby to nebyla pravda. Sexuálně jenom jedno. Ano. No ano, ano Janku, je to tvoje vina, ty za to můžeš, ty jsi ten chuligán, lump a grázl, ty lidi potápíš zcela záměrně a nepokrytě, zkresluješ, co to je za blbost. Hej, já nevím, jako, že by Janek používal pokročilý FX efekty a toho bráníka si tam prostě domixnul, že by to ždímali třeba z pomeranče to pivo. Nikdy jste nenatočili něco, co bych řekla, tak jak jsem řekla. Vždycky to překroutíte. Tak opravdu se s váma bojím mluvit, že zase něco překroutíte. Jinak by se s váma ráda dušil pomoci. Strašně rád celou tuhle větu, kterou jste teď řekla, tam nechám v tom videu a slibuju, že to udělám. Proto jsem se jenom chtěl zeptat. Natočil jsem, jak tady nalíváte hostům místo čepované Plzně braník z plastu. Je to pravda? Ne. Hele, platí jedno pravidlo. Zapírej. Když ti prokážu opak, zapírej dál. Nebo respektive, já vím, že to je pravda. Je to pravda a opravdu se s váma nechci bavit, protože vždycky tu reportáž uděláte, jak se vám to hodí. Jedu tak, jak nejlíp umím, miluju tady tuhle restauraci, jsem tady strašně dlouho, vážím si všech hostů, vážím si i vás, ale mám ráda, když lidi mluví pravdu. Taky mám rád, když lidi mluví pravdu. A co teda řekneš na to natočený lití z té petky? Nic, to není pravda. To je deepfake. Zkreslujou to a vy to opravdu děláte. Dobře. Takže nenalíváte pivo z plastu, když tady máte pípu Pilsner Urquell. Jestli
A dostanu jí z té pípy? Ta vypadá tak zaprášená, že bych ji možná nechtěl. Paní Procházková, majitelka restaurace, nakonec řekla, kluci, vypněte kameru, popovídáme si. Povídali jsme si dlouho, jenom prostě každý máme to vidění nějak jinak. Ona samozřejmě nic špatného na tom, že tam leje z petky pivo do tupláku turistům, nic špatného na tom nevidí, ona na tom nic moc špatného není. Já si jenom myslím, že to je poměrně neočekávatelný. Když... Hele, takhle, nic špatného by na tom nebylo, kdyby přišla a řekla to na rovinu. Tohle je pivo z petky. Cajk, nikdo s tím nemá problém. Kdyby přišla a jednala otevřeně. Jo, ale jestliže ti bude tvrdit, hele, tohle je Plzeň litá z pípy a přitom je to bráník litej z plastu, no tak jako sorry, za 185 korun bych fakt chtěl, aby to byla ta Plzeň z té pípy. Na Prahu by to možná nebyla až tak špatná cena a pro turisty by to nebylo až tak velký okrádání, jako když je to bráník z plastu. Když přijdete v Praze do hospody, kde vidíte logo Plzeň a řeknete I will have a large beer a oni vám přinesou tuplák a braňas z plastu, to prostě je překvapivý. A... Nemluvím o tom, že na tom syceným pivu, který dáš z té petky, ta pěna není taková jako právě z té pípy. To pivo strašně rychle zvětrá. Dobrý komentář v chatu, který jsem trošku zazdíl. Nedivím se, že to tam má ráda, když tak šmelí a to, když to sype jako hrom. Ano, asi bych to dokázal takhle odsouhlasit. Tak jo, tak nashledanou. No a nevím, proč takhle jako zbytečně. Já jsem taky o vás slyšela, že tamhle to víte nahoru a že to je v podstatě všechno na mě postavené tady tomu. Kam chodím nahoru? Tady někam do té restaurace, tam kamarádíte a dole na ty Malostranský. No, jsem tady 26 let, uvidíme. Paní Procházková nás podezřívala, že my máme zájem snad o to místo, kde má restaurace. No jasně, ještě, že by to bylo zaplacený celý, jakože komplot. Hele, to už tady byl aj Babiš s tímhletím. Restauraci to v žádném případě, my nebudeme tady provozovat restauraci ani nikde v okolí. A jenom znova plno lidí nám tohle to napsalo a zase, když jsme si četli nějaký recenze, jak to tady probíhá. Hrozný jídlo, skem, nepřinesli ceny, načaržovali nám, co se jim chtělo a talíř těstovin s dvoma malýma stejkama a kouskem chleba a chtěli 60 euro, to si, toto ne, tyjo. Jako, ty fado. Very expensive, menu without prices, zase velmi drahý, menu bez cen, předražený pivo, nedoporučuji. Já vypadá, tak jsme se tam chtěli jít podívat a svým způsobem, a to se v žádném případě nechci dotknout provozovatelů ani lidi, co tam pracují, je to trošku skanzen tato ta restaurace. Asi bych jenom chtěl zopakovat, že jsme byli obviňovaný, jakože si tam vymýšlíme věci. Hej, pošlete tam Paul Reicha, to bude teprv cirkus. To opravdu nejenže snažím, ale já si nevymýšlím věci. A když nám x lidí napíše, že se něco nějak děje, tak my to vždycky chceme ideálně vidět na vlastní oči, ale hlavně to mít natočený, což jsme v tomhle případě měli. Já si myslím, že... Já nevím, já bych asi byl trošku větší krysa a šel bych na čojku. Nenechal bych to řešení jenom na turistech a podobně, ale asi bych šel na čojku. A dobrý komentář zase v chatu Maxa. Ahoj, ne skanzen, ale skamzen. Zdar, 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 čau, čau, čau. Jo, doslova do písmene, skamzen. Ale to tě skemnou a budeš zenovej. My jsme tady se pustili do úkolu, který je nad nás, protože tohle to nevyřeší kluci z Prahy, ale jedině Zdeněk Paul Reich z Ano Šéf. Hej, Janku, Janku, dobrý, to jsem nečekal. A nebo Roman Vaněk, se kterým jsme kdysi dávno točili, takže až se tyhle pánové dají dohromady a ještě si vezmou Gordona Ramseyho, tak možná to tady bude vypadat. Hej, Gordonovi Ramseymu by tam rupla CFK po Reichovi možná taky. Trošku k světu. Od toho dáváme ruce pryč. A to jsem ti ještě zapomněl říct, že když jsem tam seděl a čekal jsem na svoje čepovaný pivo, tak jsem si tady všiml, že v hot drinks mají Piekolo. Takže Piekolo fakt neexistuje, ale Piekolo, ano. Piekolo, to je hustý. A už to nemůžete teda vypnout, aby jsme si popovídali. Já myslím, že už máte záležit. Dobře, tak super, tak my to klidně vypneme. Myslím, a na závěr vás naučím, jak se anglicky řekne lež, tak to je lie. Lie je lež. A lhář je liar. Malá lež je lžička. Dostanu jistý pípy? Už jste to tady natočili hodně nepravdivýho. Dostali.
Už jste tady opravdu... Jo, chuligáni. To natočili hodně nepravdivýho. Je mi chuligáni. Chuligáni hovacký. Janku, obrovský díky, hej. K Jankovi já chovám neskutečný respekt, protože jeho reportáže jsou fakt nezaujatý a jsou zdokumentovaný, je to zaznamenaný, takže on si nemá co vymyslet. Jo, když je to zaznamenaný, zdokumentovaný, nejde si to vymyslet. Navíc jako upřímně, je to zdokumentovaný, on si to ani vymýšlet nemusí. Ale Jankovi velký respekt do toho, do čeho se pouští, protože už hodněkrát jsem viděl, že ten kluk opravdu jako byl někde fest na hraně a už mu vyhrožovali, kolikrát ho někdo držel za flígr a ten Boris vypadá, že se totálně nebojí. Jako... Prostě ne. Hej, nedal bych to, nedal bych to. Já ho za tohle toto neskutečně respektuju, ale zase na druhé straně ona je taky pravda, že moje tvář je neuvěřitelně provokativní. Janek na mě působí tak, jako že kdyby ho chytil za flígr a napřál se, tak si řekneš, já mám pocit, že bych byl štěně. Víš, nebo jako takovej ten feeling, on působí tak strašně důvěryhodně, působí tak hodnej, tak jako v cajku, že vlastně jako ve finále s ním chceš být kamarád. Nechceš mu, ale chceš s ním být prostě kámoš. Jako fakt normálně, toto je crazy, tyjo. Já ho za tohle toto neskutečně respektuju. Já jsem si jistý, že já takhle z někde vyběhnout a zkusit něco řešit, nějaký skemery a podobně, tak já dostanu do držky, anebo mě někdo nakrmí něčím ocelovým. Jo? Fakt jako, já to nechápu. Jo, no. Dejte mi vědět, co si o tom myslíte v komentářích. Jak o Jankovi, tak samozřejmě i o takovýchhle tématech. Já si myslím, že to by absolutně jako prostě nemělo být. Jo. To podnikání by mělo asi vypadat jinak a vždycky by to podnikání mělo mít poměr win-win. To znamená, odchází spokojený zákazník a hospoda je spokojená. Hospoda si vydělala a zákazník dostal, co chtěl, aniž by měl pocit, aniž by ho vůbec někdo jako okradl nebo něco podobného. Tohle je fakt zlý. A já jsem tam na začátku v komentářích viděl, že to někdo zažil i tady v Olomouci. Já bych řekl, pojďme se na to podívat, rád si do toho šňupnu. Ale jak říkám, já dostanu granát mezi dveřma. Já otevřu, řeknu dobrý den a vycouvám se zlomeným nosem zase. Ale třeba by se na to dalo podívat. Třeba by se mohli pozvat Janka, že to není jenom v Praze, ale že je to i jinde. OK? Mějte se krásně, na YouTube budete odběr, like, sdílejte tohleto video, zazvoňte na zvoneček. A kde jdeme na další videa, přijďte za náma live na stream na Twitch, 120 diváků, absolutně perfektní. Čekněte mi kofí a to je úplně všechno. Mějte se krásně. Čau.